Takže teď ráno jsem v Bernau a vyspal jsem se tamhle na parkovišti u Aldi. Prošel jsem se a viděl jsem tady ty cyklokola a napadlo mě, že si půjčím kolo a projedu se okolo Chymze. Toto kolo jsem si půjčil, výborný kolo. A jedu. Jedu okolo Chymze, ale ještě předtím jsem si natočil z výšky na jednom parkovišti celé toto jezero. Tady přejíždím dálnici, teda nadjíždím jí a je tam cesta k jezeru. Zde na tom parkovišti jsem si natočil s dronem celé jezero. Vidíte, jak to vypadá, jak je velký a jak je hezký. Tohle parkoviště je takový napůl soukromý. Tady jsem ani nespal, protože jsem se bál, že tady bude i hluk od dálnice. Takže s okruhem Chymze začínám tady v tom místě, jmenuje se to Bernau Felsen. Jedu tak, že mám jezero po pravé straně, to znamená směrem na Prien. Thank you.
irgendwo bei dir da liegen meine Träume rum. Heb sie auf, wenn es noch nicht zu spät ist. Du warst meine zweite Haut, bin dir gefolgt, hab dir vertraut. Die große Liebe, ich hab daran geglaubt. Pěkně čistěnká vodička je tam, opravdu. Jedu na kole a normálně dál natáčím. Tak tady je klidní zákoutí pro zvířata a ptáky. Je tady ticho, jsou tady lidi na lavičkách a pozorují ptáky většinou. Jedu po pěkných cestách a v pěkné přírodě na kole dál. Je tady hodně kolařů, míjíme se tady. Musím dál pozor, aby do někoho dokonce taky nevrazilo. Tak tady takový penzionek, je tam i občerstvení a je tady i pěkná pláž a klidno. Taky se mi tady líbí, chvilku jsem se tady zdržel. Deine Schwüre sind vergänglich, unsere Träume abgewetzt. Ja, ich lieb, ich lieb, ich lieb dich noch. Und du fehlst, du fehlst, du fehlst mir doch. Schenk mir ein Wunder heute Nacht. Heute. Tak teď jsem někde tady.
tam byla cedule, že tam není žádný přístup k moři. Stejně sem jedu, podívám se, jestli je to pravda, ale opravdu jsou tady jenom dveře a závora, dál to nejde. Tak sem jedu přes zákaz vjezdu kol. Jedu sem proto, že mám v ruce kameru a že chci něco natočit. Za chvíli ke mně přijde mladík, že tam nemám co s kolem dělat, takže ho zase to kolo uklidím a natočím znovu. Tak ten štok, ten je někde tady.
Tak tady je malá zastávka na obídek, pěkný občerstveníčko je tady, hodně kolářů a dobře jsem se najel. Stolička, taky dobrý. A jedeme dál. Tady je malý odpočinek s tygrem a celkem dobrý. Tak teď jsme někde tadyhle, jak se třepe ta šipka, Breitsbrunn. Spálit tenhle most, když přijde
přijde chvíle říct si, má to kas, ještě máme chvíli čas. Nejsme v cíli, ještě chvíli, drží hráz. Na chvíli můžem říct si den, na chvíli stejně zvláštním snem, tmou a dnem, ještě to spálí, než přijdou chvíle zoufalí. Na chvíli můžem říct si klid, na chvíli můžem jen tak žít, krátkej klid, ještě to spálí, když budem náhle bývalý. Vždyť víš, když přijde chvíle říct si lásku dost, když přijde chvíle spálit tenhle most, než náhle přijde první kaz, než napnem provaz na doraz, než nám to jednou něžně zláme vás. Ještě chvíli drží hráz. Na chvíli můžem říct si děj, na chvíli stejně zvláštním snem, tmou a dnem, ještě to spálí, než přijdou chvíle zoufalí. Na chvíli můžem říct si klid, na chvíli můžem jen tak žít, krátkej klid, ještě to spálí, když budem náhle bývalý. Tak tady jsem si dal dobrou zmrzlinku, sice drahou, asi za 7 euro. Křídla ptáků mít, vím, co chtěl bych snít, zas mám tě blíž a sluncem ke mně kráčíš.
řeky mořské znám, být v nich nechci sám, zas mám tě blíž a doufám dál, že stále o mě víš. Hvězdy mi stíní dý, jsem verš, co ztrácí dý. Zůstal jsem náhle sám, jen s ním, jak dál tě mám. Necháme touhy hrát, zázrak se může stát. S nadějí žít zas dál, si vším, co já si přát. Běh náš nemůžu vzdát. Stín temný tu spí, v louby království, zas mám tě blíž, ozvěnou mě teď vábíš. V poušti bloudím dál, kde vítr vá, zas mám tě blíž, zprávu mi dal, že vzkaz můj rozluštíš, rozluštíš. Hvězdy mi stíní dým, jsem verš, co ztrácí rým, zůstal jsem dále sám, jen s ním, jak dál. Náš nemůžem Je tady také nudistická pláž, na celém jezeře jenom jedna a něco z ní jsem taky zachytil. Parkoviště je plný aut, lidí se jezdí opravdu hodně. Platí se zde vstup za auto 6 euro a za osobu 5 euro. Platí se to až tam dál u občerstvení.
gefangen, der Wind trägt uns fort auf große Fahrt. Auf große Fahrt. Du legst mich in Ketten, du fesselst mich haltlos auf deine Art. Auf deine Art. Nimmst mir nie den Wind aus den Segeln, mit dir bin ich wild und frei. Mich auf Kurs und ich fühl, dieser Traum geht nie mehr vorbei. Wir richten die Anker, wir stechen in See. Wir fürchten uns nicht und kein Abschied tut weh. Piraten wie wir, die kehren niemals um. Piraten wie wir. Piraten wie